Kapitola 1. Náš host. Datum 4. června 2122. Ošetřovně lodi Nostromo se Ripleyová ze všech sil vyhýbala. Její bílé stěny a jasná světla zaháněly i sebemenší stíny. Vzduch brněl elektrickým napětím a hukotem přístrojů. Coby důstojnice těžebního plavidla Nostromo žila hlavně v šerém přítmí chodeb a sekcí, narušeném jen poblikávajícími služebními světly. Zvláštní. Za tu dobu, kterou strávila na palubách všech lodí, si zvykla spíš na stíny než na světlo. To všechno se teď změnilo. Nostromo se právě vlekl soustavou Zeta 2 retikuly, obtíženy 20 miliony tun nerostných rud, určených pro Zemi, když palubní počítač zvaný Matka zareagoval na nouzový signál z planetoidu označeného LV426. Matka předčasně probudila posádku z hyperspánku a nařídila jí to prověřit. Ripleyové ten rozkaz od počátku neseděl. Nejsou přece žádní průzkumníci planet, ani kolonizátoři. Nic takového v popisu práce nemají. Ale rozkazy zněly jasně. Kapitán Dallas jí připomněl, že v jejich popisu práce je cokoliv, co si společnost usmyslí. A tak se do toho pustili. Po přistání se Dallas se svým výkonným důstojníkem Kanem a navigátorkou Lambertovou vypravil na povrch prozkoumat zdroj tísňového signálu. Opuštěné plavidlo, očividně nepozemského původu. V tu dobu již vnitřní výstražné zvony Ripleyové hlasitě byly na poplach. Nikdo netušil, jaká nebezpečí na ně v té lodi můžou číhat, a kapitán, jeho zástupce a pilotka se tam vypravovat neměli. Napochodovali přímo do zlého snu. Ripleyová se už v příšeří lodě necítila ve své kůži. Vyhledala ordinaci ne kvůli ošetření, ale pro její světlo. A kvůli Ashovi, lodnímu vědeckému důstojníkovi, ten člověk svým měl jakousi nadřazenost, která jí štvala. Někdy jí připadalo, že na zbytek posádky hledí přes prsty, jako by nebyly víc než vzorky pod sklíčkem jeho mikroskopu. Naskakovala jí z toho husí kůže. Nicméně, co by lodní vědecký důstojník, byly jejich nejlepší šance, jak zjistit, co se to sakra vlastně přihodilo v divokých atmosférických bouřkách na povrchu planety LV426 a co se stalo Kaneovi. Ale Ripleyová nemínila jenom slepě plnit rozkazy. Teď už ne. Z požadavků společnosti se jí dělalo zle. Trápilo jí, jak se matka soustředí na ten podivný xenomorfní život, na nějž narazili na téhle nevlídné planetě. Ozvala se svými starostmi, jenže ostatní na ní nedali. Ať si trhnou, ona jim nedá šanci. Tam na Zemi má dcerku, slíbila Amandě, že se bezpečně vrátí domů. A mínila ten slib dodržet. Poslechne vlastní instinkty, bude se ptát na všechno, co si žádá odpovědi, a vykašle se na to, komu přitom šlápne na kuří oko. Ripleyová tiše vklouzla na ošetřovnu. Bylo to jako překročit hranici cizího království bez povolení vladaře. Přejela pohledem místnost, monitory, bílé zdi a žlutá tlačítka, všechno zalité tlumeným světlem. Prošla do druhé sekce a napravo uviděla Ashe, studujícího monitor. Nebyl to vysoký muž, ale nepostrádal jistou důstojnost. Hnědé vlasy mu začínaly šedivět a oči měl mrazivě modré. Ashe se sklonil k mikroskopu, tak zaujatý, že se jí podařilo popojit o kus dovnitř, aniž si ji všiml. Při pohledu na monitor se otřásla odporem. Vypadalo to jako obraz té mimozemské pavoučí kreatury, která se přilepila na tvář výkonného důstojníka, ale detaily nerozeznávala. Stvoření mělo cosi jako ocas, co omotalo Kaneovi kolem krku a přidusilo ho pokaždé, když se ho pokusili odstranit. Zkusili té odporné stvůře odříznout prst, ale rána začala krvácet kyselinu a ta se prokousala 3 patry lodě. Scházela už jen 1-2 paluby, propadala by se celým trupem a s nimi se všemi by byl teď amen. Ashe ten tvor fascinoval. Ripleyová si jen přála, aby bylo po něm. To je úžasný, pronesla tiše a kývla k obrazu na monitoru. Co to je? Ashe prudce vzhlédl. Musím ti říct, že... Začal. Zatím nevím. Vypnul monitor, protáhl se a pokusil se o zdvořilost, kterou neměl ve zvyku. Chtěla jsi něco? Taková slušnost, pomyslela si. Oba jsme tak pitomně slušní. Ano, já jsem... Nedopověděla. Popravdě řečeno, sama vlastně nevěděla, proč jsem přišla. Chtěla jsem se zeptat, jak je Kaneovi. Ovzduší mezi nimi bylo jako nabité elektřinou. Od chvíle, kdy se Ashe přidal k posádce, kdy jim ho vnutila společnost Weyland Yutani, těsně předtím, než se s nákladem vydali na cestu z Tédu,
se jí nezamlouval. S některými lidmi se jí to stávalo. Stačilo, aby vešli do místnosti a hned se napěla. Být kočka jako Jones, lodní maskot, zježili by se jí při setkání s Ashem všechny chlupy v kožichu. Vyhýbal se jejímu pohledu, tušila, že by nejradši viděl její vzdalující se záda. Zatím se drží. Ripleyová pokývla ke stemnělé obrazovce. A náš host? Změřil si ji úkosem. No zatím to ověřuju, odpověděl. Uchopil mikrosnímací tablet a studoval jeho displej. Ale už jsem zjistil, že je chráněn vnější vrstvou proteinových polysacharidů a má poněkud zvláštní zvyk zbavovat se buněk a nahrazovat je polarizovaným silikonem, čímž získává odolnost vůči nepříznivým podmínkám. Odmlčel se a poctil jí nepatrným úsměvem. Stačí to? Stačí, pomyslela si. Jestli to stačí, to už jí rovnou mohl říct, ať vypadne. Stačí, odpověděla, ale nehnula se z místa. Ale co to znamená? Chtěla vědět a naklonila se, aby se podívala do mikroskopu. Ash stuhl. Buď tak hodná, nech toho. Ripleyová povytáhla krk, musela se už klíbnout. Jasně, je z své laboratoře celý podělaný, ale proč by se nemohla podívat do mikroskopu? Ani se té věci nedotkla. Promiň, řekla tónem, který dával jasně najevo, že o žádné prominutí nestojí. Ash se vrátil ke svému bohorovnému postoji. Je to zajímavá kombinace jevů, dodal, která z něho dělá mizernýho parchanta. Ripleyové přejel po zádech mráz. Ty si ho sem pustil, odfrkla si. Ash zvedl bradu a zatvářil se uraženě. Poslechl jsem rozkaz, nezapomeň, odpověděl napjatě. Ripleyová si ho pozorně prohlížela a v tu chvíli už přesně věděla, proč přišla na marotku. Ashi, dokud je Dallas a Kane mimo loď, tak velím já, upozornila ho. Nasadil prázdný výraz. Promiň, zapomněl jsem. Jenže nezapomněl. Věděla to a on to věděl taky. Ani se jí nepokoušel přesvědčovat. Trápilo jí ale, proč se tak chová. Je to jenom další důkaz toho, jaký je křivák? Neuznává její místo v hierarchii velení. Nebo to s ní nemá nic společného? Připadá mu prostě, že si může dělat, co chce, beze všech následků? S tím je odteď konec, rozhodla se. A zřejmě si taky zapomněla na hlavní bezpečnostní pravidlo, dodala. Na to jsem nezapomněl, odpověděl klidně. Ne, připustila, jen si ho porušil. Ash se naježil, zíral přímo na ní, pravou ruku opřenou v bok. Co jsem měl dělat s Kanem, Víš, že jinak by neměl šanci na přežití. Rozčílil se a to jí potěšilo. Bylo dobré vědět, že se mu dokáže dostat na kobylku. Ale přitom si porušil pravidlo o bezpečnosti a riskoval naše životy, odsekla. To jsem ho měl nechat venku? Vyjel na ní. Pak si zas vzpomněl na svou obvyklou chladnou nadřazenost. Možná jsem ohrozil naše životy, ale já tohle riziko beru. Ripleyová se naklonila o kousek blíž. Nespouštěla ho z očí. Dost značný riziko na důstojníka výzkumu, zasyčela. Není to tak úplně podle předpisů, nemyslíš? Mám pocit, že beru své povinnosti stejně vážně jako ty, odsekl. Ripleyová zalétla pohledem k monitoru. Ráda by se na to znovu podívala, ale netušila, jestli by vůbec pochopila, co má před očima. Ash si ji měřil umíněným pohledem. Já se o tebe nestarám, dodal. Tak ty mě taky nech, ano? Projel jí hlavou tucet možných odpovědí a žádná z nich nebyla slušná ani zdvořilá. Místo toho se zhluboka nadechla, vydechla a pak se obrátila a vykráčela z místnosti. Od začátku nechtěla nic víc, než aby Ash udělal svou práci, ale jeho zřejmě víc zajímal ten tvor nalepený na Kaneově tváři, než záchrana vědeckého důstojníka. Proč?